Zdar lidi, tady jsou Davča Filmy a já vás vítám u dnešního videa. Tento díl patří do playlistu Nové informace. Dnes tu máme už třetí díl a budeme se konkrétně bavit o Spider-Manovi 3 s Tomem Hollandem, který má jít do kin v roce 2021. Uvidíme ale, jak je to s tou koronou. Však víme, že už se film začal natáčet. Já jako velký fanoušek Spider-Mana a teď vím, jaký informace se kolem něj šustnou vlastně. Multiverse, Doctor Strange, jo, to by McQuaid a všichni tam, jo. OK, já to vím, koukám na zprávy, ale nevím, jaký jsou pravdivý a živý. Vybral jsem ale zprávy, které jsou víceméně na 70 až 100% pravdivý, jo. Takže to jsou takový ty asi nejpravdivější informace. Já jako velký fanoušek Spider-Mana viděl jsem všichni díly Spider-Mana, jak s Tobey Maguirem, s Andrewem Garfieldem, Amazing Spider-Man, tak i s Tomem Hollandem. A těším se na to. Jak víme, Spider-Man 3 bude mít obsazení typické Tom Holland, jako Spider-Man, Peter Parker. Pak tu máme i MJ, kterou stvární Zendaya. A pak tu máme i Doktora Strange. Jak víme, Doktor Strange tam má něco určitě vyrobit, nějaký ten multiverse, kde se mají vlastně všichni Spider-Mani. Konečně jsem na to čekal tak dlouho, že se všichni Spider-Mani spojí asi na TV ten film. A ten přišel. Ale nevíme, jak přejdu k tomuhle. Jak víme, potvrzené účasti, kdo by měl být ve Spider-Manu 3. Andrew Garfield z Amazingu Spider-Man, jako Peter Parker z Amazingu Spider-Man, je potvrzená účast, že by si tam měl zahrát Amazinga Spider-Mana. Takže máme na palubě Andrewa Garfielda z Amazinga Spider-Mana a už natáčení prej už s ním začalo. Pak tu máme i Alfreda Molinu, který si zahraje Doktora Octobuse. Jak víme, Doktor Octobus, Doktor Octavio je vlastně ten s mechanickýma pažema, který hraje v sérii s Tobey Maguirem a konkrétně hrá ve Spider-Manu 2. Takže se na tohohle padouka těším. Takže to je padouk číslo 1. Padouk číslo 2. Jamie Foxx z Amazinga Spider-Mana se tam zahraje Elektra. Jamie Foxx říkal, že Elektro asi ve Spider-Man 3 nebude modrý, ale i tak se na něj strašně moc těším. Myslím, že i tak vizáž nás nesklame. Pak tu máme i Kristen Dunst, která si zahraje Mary Jane. Ježiši, já jsem ji snad viděl jenom fakt v sérii s Tobey Maguirem jako Mary Jane. A musím říct, že mě tam strašně bavila a s Tobey Maguirem se k sobě strašně moc hodili. Strašně se na ní těším tady. Ona je mladá, 38 let, takže myslím, že na natáčení má ještě svůj věk a myslím, že to úplně v pohodě ona zvládne. Takže ta je potvrzená, takže tu máme už další. A teď tu máme ty, co jsou asi zatím nejistý, na kterých se čeká na jejich podpis. A to je Tobey Maguire, což je vlastně první Spider-Man, když to tak shrnu. A ten, já ho tam chci prostě. Tobey Maguire je pro mě lepší Spider-Man než třeba Tom Holland, jo? Prostě ten Tobey Maguire mě prostě s těma třema filmama prostě víc v srdci zůstal, jo? Prostě ty jeho pohyby a tak, jo? Prostě tomu se dostaneme třeba někdy jindy. No a dal jsem na něj recenzi, jo? Na populární filmy recenzi, takže se když tak můžete podívat. A takže u Tobeya Maguirea to není jistý. Já ho tam prostě chci a myslím, že ten podpis, myslím, že dopadne, protože už víme, na palubě jsou i Kristen Dunst, prostě Mary Jane, Andrew Garfield a myslím, že Tobey Maguire tam nebude chybět. Máme tu ale i další podpis, který ještě není jistý, a to je Emma Stone. Jak víme, Emma Stone známe ze Zombielandu například a hlavně Gwen Stacyová z Amazingu Spider-Man. Takže máme tu i Gwen Stacyovou, která vlastně je vlastně bývalá přítelkyně Andrewa Garfielda. A jak víme, Emma Stone v Amazingu Spider-Mana umřela. To samý ale Alfred i Molina a to samé i Jamie Foxx. Teď ty postavy umřely a teď mě zajímá, jak je tam prostě vrátit svou k životu. Chápu, jo? Záporáci, padouši, ty mají prostě svůj způsob, jak se užijou a tak. Ale u té Emmy Stone je to prostě včetně divný. Prostě ta umřela, to není jako Mary Jane, která neumřela, zůstala tam prostě s tím Tobey Maguirem v tom vesmíru. Ale prostě Emma Stone, ta umřela. A teď mě zajímá, aby to ty tvůrci nepřehnali, jo. Prostě je to smrt, jo. Ale jak víme, Marvel umí ožívat. Lokiho známe, jo. Ale uvidíme. Celý, myslím, že to bude v pohledu mě fanouška strašně zamotaný, ale fakt uvidíme. Jak říkám, boh ví, co je pravda a co lež.
ale u těch castingů myslím, že zatím můžeme zůstat, je to takhle prostě potvrzený. Takže nepotvrzený zatím tady Tobey Maguire a Emma Stone, ale jinak všichni Kirsten Dunst a všichni ostatní Jamie Foxx a Alfred Molina jsou už na palubě, 100%. Záleží teď, ale jestli dostanou prostor. Samozřejmě, Spider-Man Multiverse, máme tam 3 Spider-Many lidi, jo? Kdyby Tobey Maguire se teda upsal k té smlouvě, jo? Tak to máme Toma Hollanda, Andrewa Garfielda, Tobeyho Maguire a všechny Peter Parker. A teď lidi, ty vole, 3 Spider-Many, to bude prostě moc. Sama teď Mary Jane, MJ, jo? Gwen Stacyová, to bude strašně moc. A teď ty záporáci, je jasný, že asi Andrew Garfield dostane svého největšího záporáka, což je Elektro, každý bude bojovat ze svý vlastního vesmíru, se svým záporákem. A je to asi, takhle myslím, že to je jasný, ale záleží, kolik tam dostanou prostoru. Jak víme, Marvel umí pracovat s tím prostorem. Jak víme, Avengers Infinity War, byly tam Strážci galaxie, Doctor Strange, Avengers a další mnoha postav. A myslím, že ty postavy tam dostaly hodně prostoru. Myslím, že ten Spider-Man 3 bude mít určitě přes 2 hodiny. Myslím, možná i k těm 3 hodinám, možná taky, si myslím, ale to uvidíme. Záleží, jestli tam dostanou ten hodně prostoru, no. Jak říkám, Infinity War nám to ukázal, že ty postavy se tam umějí, že to umějí udělat Marvel, že tam každá postava má svůj prostor. Takže já se vůbec nebojím, že by tam nějaká postava neměla, jako vůbec se tohohle nebojím. Vím, kdo je režisér a vůbec se toho nebojím, že by tam někdo byl zastíněj a tak, myslím, že se máme na co těšit. Ale teď záleží, jestli tam ty postavy budou, protože je to, nezapomeňme, že to je film Toma Hollanda. Tom Holland, samozřejmě je to hlavně na toho Spider-mana a jak víme, Spider-Man 2 skončil, že tam byla ukázána ta jeho identita, jo. A teď jak se s tím bude bojovat, samozřejmě nesmíme zapomenout na Toma Hollanda, je to pěkný, že tam je Andrew Garfield, Tobey Maguire, ale samozřejmě musíme se do toho příběhu konceptu Toma Hollanda a nesmíme nikam prostě skočit daleko, jo. Prostě na Toma Hollanda jsem hodně zvědavý taky, jak se s tím vyrovná a prostě uvidíme. Takže já to skrnu tím, že to je prostě film Toma Hollanda a hlavně, že to je film Toma Hollanda. Ale samozřejmě celý je to podle mě jako nejlepší zprávy jako pro mě filmového roku a jako fanoušek jsem teď strašně nadšený. Přišlo velké zklamání během té korony vlastně, že se všechny filmy přesouvaly a tak. A tohle jsou pro mě fakt výborné zprávy, že je na palubě Andrew Garfield, prostě, že se všichni Spider-Mani možná spojí a vytvoří něco. Teď záleží, jestli tam teda budou v tom filmu, a nebo jestli je hodně velká spekulace, že třeba budou v potitulkové scéně, jako v cameo v nějakým, jo? Že by tam měli by třeba hrát jen 2 minuty, nebo v 1 minutě něco na konci filmu předvíst. Což by mělo zpět k nějakému třeba dalšímu otevření v nějakých filmech, jo? Prostě, že by měly být nějaký pak i další filmy, kde už by měly být ty postavy v plném rozsahu. Ale uvidíme. To prostě nevíme, teď očekává se, že by měl dokonce i vyjít, nevím, že by byl ve Spider-Man 3 i malinký mini teaser, ale uvidíme. To uvidíme a jak říkám, sami napište vy, jak vlastně reagujete vlastně na tuhle zprávu, že se ke Spider-Man 3 přidal tenhle a tajta a tajta. Napište do komentářů, jaký vy z toho máte pocity, anebo mi když tak napište, co jsem řekl špatně nebo to prostě. Já jsem prostě této zprávy vybral z internetu a tak. Bůh ví, co je pravda a co lež prostě, jo. Teď se toho právě hlavně kolem Spider-Man a hem, že takový fakeový zpráv. Já si myslím, že jsem dal to nejpravdivější. Tak jo lidi, tohle je zatím konec, kdyby se zase něco dělo okolo Spider-Man 3, nějaký právě rozpad, že by někdo právě, že tohle nebá pravda. Myslím, že bych natočil video, nebo že by se upsal s Tobey Maguire. Uvidíme. Já tohle nové informace hlavně kvůli tomu, jo, že vám předávám informace, ale na to je i spousta jiných youtuberů, jako je Torin a tady ty podobný, jo. Takže doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, nové informace, tohle byl díl 3, určitě koukněte, dejte like, odběr, sdílejte, napište však nějaký komentář a v dalším díle se uvidíme. Davčo Femin se s váma loučí a zdar!